Slibovali jsme vám, že to bude akční křížová cesta, tak doufám, že očekáváte akci. Víte všichni, co je to křížová cesta? Křížová cesta, když byste byli v Jeruzalémě, kde byl Ježíš ukřižován, tak tam křížová cesta je na strašně rušná ulice, kde vás pořád obtěžují nějaký obchodníci, abyste si koupili tohle nebo tamto. A je to ta ulice, kterou nesl Ježíš svůj kříž nahoru Golgotu, která byla za Jeruzalémem. A na té ulici, tak tam máte třeba na nějakém domu napsáno: tady pán Ježíš poprvé upadl pod křížem. Jdete dál a tam je na nějakém domu napsáno: tady Veronika podala pánu Ježíši roušku. Jdete zase dál a tam je napsáno: tady upadl podruhé pod křížem. A tak dále. Až dojdete k takovému obrovskému kostelu, nazývá se Chrám Božího hrobu, a ten kostel, tím kostelem zastavili celé to místo, kde byl Ježíš ukřižován a pohřben. Takže tam v tom kostele se ukazuje to místo, kde byl Ježíš ukřižován a kde byl Ježíš pohřben. Tak, a pak tady jsme taky dostali písničku, kterou budeme zpívat mezi těmi jednotlivými zastaveními, a to bychom vás rádi napisali. Jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pán Ježíš přišel na svět proto, aby lidi zachránil. Lidé se totiž vzdálili Pánu Bohu. Už nevěděli, jaký Bůh je. Pán Ježíš přišel lidem říct, že je Pán Bůh má rád. Že je dobrý otec všech lidí. Ale někteří nechápali nebo to nechtěli pochopit. A vlastně je tomu tak až dodnes. Byli i tací, kteří chtěli, aby lidé poslouchali je, a ne Pána Boha. A tak to došlo až tak daleko, že se chtěli Pána Ježíše zbavit, aby jim nepřekážel. Byl jsi tam, když byl odsouzen můj Pán. Byl jsi tam, když byl odsouzen můj Pán. Nezapomeň na tu chvíli, kdy ho všichni opustili. Byl jsi tam, když byl odsouzen můj Pán. Nechtěl přijít o dobré město, tak Ježíš se vydal jeho nepřátelů, aby si s ním dělali, co chtějí. A na znamení toho, že s tím nechtěl mít nic společného, si umyl ruce. Vysmívali se mu, co je to plný za krále.
Na hlavu mu nasadili trnovou korunu. Oblékli mu červený plášť. A po propělé noci mu na zbičovaná záda položili těžký kříž. A pořádně. A dáme jim ráno štědě velký. A je to. Kdo ponese? Tak a teďka tenhle ten kříž ponesete během celý křížový cesty a budete se o něj střídat, jo? Pro Ježíše je kříž hodně těžký, nemůže ho unést, propítá a padá pod jeho tíhou. Také pro děti bývá ledacos těžké, třeba aktovka do školy. Těžko se nám jde, zvlášť když něco neumíme nebo nemáme domácí úkol. Ukřižovaný Ježíši. Tak tady máme v štítelnici takový batoh a to si budeme střídat, ten batoh, teď to může někdo vzít k dalšímu zastavení, pak to střídáme. Tady nakreslit Ježíš
tvář. Ale jak vám? Je hodně hezký kompliment. No, to jo. To je. Jsem tam odbývač. O, já spíš nějaký tmavý, když byl žen. No ten se ho povedl, jo, pěkný je. Ty nejsou moc modrocí blondiáci, žíre. No to nejsou teda. David byl modrooký blondiák. Tak hlavní. Jo, hlavní. Byl jsi tam, když klesa vodní hora, kde zapomeň na tu Ježíš znovu upadl. Přidává se další bolest. Těžko se mu opět vstává, aby mohl jít dál. Také nás občas něco bolí, když jsme nemocní nebo když se zraníme. Nelíbí se nám to a chceme být zase brzy zdraví. Nemoc nás omezuje a to nám vadí. Ukřižovaný Ježíši, a teď na znamení toho nějakého omezení, že něco nemůžeme nebo něco těžce snášíme, tak dostanete vždycky do dvojice šátek a máte za úkol ve dvojici si svázat takhle nohy jako jedno jedné. A vaším úkolem bude, až si takhle svážete nohy, dojít až tam k těm velkým dveřím naproti, co? Těm zdobeným dveřím, co? Pán Ježíš potkává plačící ženy. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti. Neboť svým křížem si vykoupil svět. U cesty stály ženy. Bylo jim odsouzeného líto. Plakali. Ježíš se na ně podíval a řekl jim, aby neplakali nad ním, ale nad sebou. Ježíš viděl do jejich srdcí. Vidí i do našich srdcí, že ne vždy to, co říkáme, myslíme vážně. Ukřižovaný Ježíši, tak děti. A tady vidíme, tady je taková plačící paní. Tak kdo už utřel, tak může jít dál, aby se dostalo na všechny. Jak to,
že pláče. Je plačící. Tak, kdo utřel, tak tady ubrousek do toho. Jak to udělali, aby brečela? To je co? Tak, tady do koše. Znáte ještě domáš, vem si ubrousek a utříte paní Sluzičky. Tady za rohem je koš, jo? Ježíš už opravdu nemůže. Padá pod tvýho kříže znovu. Před ním je poslední kousek stoupání do kopce. Musí se ještě jednou zvednout. Už je vidět místo, kde vztyčují kříže. Něco může být pro nás hodně těžké. Třeba když máme s někým nějaké problémy, které se těžko vysvětlují a které se těžko řeší. Ukřižovaný Ježíš. Tak občas jsou tady nějaké věci, které jsou i v našem životě hodně těžké, podobně jako byly hodně těžké věci v životě Ježíše. Znovu pro ní, znovu pod ní povstal. Donesl ho až na Golgotu. Na znamení toho je tady opravdu těžký kámen, který možná ale unesete, když ho vezmete všichni najednou. Tak pojďme ho donést k dalšímu zastavení. A přímo pod díru. Přímo pod díru ho dejte. Byl jsi tam, když pán zůstal na sám. Byl jsi tam, když pán zůstal na sám. Nezapomeň na tu chvíli, když ho všichni opustili. Desáté zastavení. Ježíš je svlečen z šatů. Kláníme se tě, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti. Neboť svým křížem si vykoupil svět. Abychom si uvědomili, že Pán Ježíš dal všechno, dokonce i svoje šaty. Jo? Vezmeme si bombonek, ale s někým se o něho podělil, jasně. Pojďte, bombonu je dost, dokonce. Máme dva, jeden pro mě, jeden pro mě. A právě se o něho podělil. Někomu chtěli. Těch, co jsou tady po katedrále. Tady chodí i lidé, turisté. Byl jsi tam, když byl na kříž přibit pán. Byl jsi tam, když byl na kříž přibit pán. Nezapomeň na tu chvíli, kdy ho všichni opustili. Byl jsi tam, když byl na kříž přibit pán. Byl jsi tam, když byl na kříž přibit pán. Byl jsi tam, když byl na kříž přibit pán. Nezapomeň na tu chvíli, kdy ho všichni opustili. Byl jsi tam, když byl na kříž přibit pán. Jedenácté zastavení. Pána Ježíše přibíjejí na kříž. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti. Ježíš je položili na kříž a velkými hřeby přibyli ke kříži jeho ruce a nohy. A kříž vztyčili. Jedno z desatera božích přikázání je ne za by jež. Pamatujme na to a neobližujme si navzájem.
Když si lidé ubližují, není na světě hezky. Ukřižovaný Ježíši, smiluj se nad námi. Vali, já ti vezmu ten kříž. Ten kříž položíme na zem. Pozor. Tady máme Pilátovu cedulku. Inri znamená Jezus Nazarenus Rex Judeorum, což znamená česky Ježíš Nazarecký král židovský. Podívejte se, tam je nahoře taky, na kříži ta cedulka, takže ji sem přibijeme. A zároveň je naším úkolem přibít tři dřeby tam, kde byly Ježíšovy ruce a Ježíšovy nohy. Můžu potom jít? Ještě tam dej jednu dvě rány. Pojďme vzít kříž a pojďme vzít roušku a jdeme dál. To se dohodněte mezi sebou. A zpíváme 12 sloka. 12 sloka. Od nám rozhodní a neopustí nám.
ukřižovaný Ježíši. To byla velká radost. Ať máme také velkou radost z toho, že Ježíš nezůstal v hrobě a ani my jednou v hrobě nezůstaneme. Ukřižovaný Ježíši, smiluj se nad námi. Tak teď jsme se odstali u Božího hrobu, který má Ježíš položen, a vy budete mít takový hezký úkol, dostanete od nás takový růžičku a položení prostě kam chcete na toho Pána Ježíše. Jako takový důkaz, kterého máme rádi a že na něho myslíme. Tak při návštěvě toho hrobu bývá zvykem tam zapalovat svíčku. Ta svíčka je takové znamení, symbol naděje, že smrt a život nekončí. Tak i Ježíši, kdy u jeho hrobu zapálíme svíčku, na znamení toho, že věříme, že to neskončilo hrobem, ale že vstal z mrtvých. Svatý Bože, svatý silný, svatý nesmrtelný, jenž si trpěl pro nás hříšné, smiluj se nad námi. Svatý Bože, svatý silný, svatý nesmrtelný, jenž si trpěl pro nás hříšné, smiluj se nad námi. Na závěr naší křížové cesty se pomodleme tu modlitbu, kterou nás naučil ten, kterého jsme doprovázeli na křížové cestě. Doprovodili jsme ho až k jeho hrobu a věříme v jeho zmrtvý stání. Otče náš, jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš bezdejší, dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Neboť tvé je království i moc, i sláva na věky. Amen. Pán s vámi. I s tebou. Ať vám žehná, ať vás provází na vašich životních cestách a vám dá víru, že Pán Ježíš svým vzkříšením zvítězil nad vším temným v našem životě. Všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec i Syn i Duch svatý. Amen. Beránek je symbol vzkříšeného Krista, protože prorok Izajáš v něm píše, že Pán Ježíš, který byl veden na smrt, byl jako beránek, který byl veden na porážku.
podobně jako Kristus byl veden na křížovou cestu. Proto se třeba u Velikonoce dělají beránci. Takže teď každý z vás na památku na tuto křížovou cestu dostanete beránku.